Jestliže dojde k nějaké velké havárii s únikem nebezpečných látek, ať už v průmyslu, v dopravě, na stadionech nebo kdekoliv jinde, budeme varováni sirénami, tedy varovným signálem, všeobecná výstraha. Varovný signál, všeobecná výstraha, je jednotný pro všechny typy mimořádných událostí. I základní postupy, jak se při varování chovat, jsou jednotné. V žádném případě tedy varování nepodceňujeme, ani pokud není přímo zjevná příčina varování, zemětřesení, povodeň. Mohlo dojít právě k úniku nebezpečné látky do ovzduší, která nás může ohrozit na zdraví i životech. Pokud dojde k varování a jsme ve škole nebo doma, řídíme se pokyny pedagogů nebo rodičů. Pokud jsme sami, postupujeme podle těchto všeobecných pravidel, která jsou platná pro všechny. Opustíme co nejrychleji nebezpečný prostor. Ukryjeme se do nejbližší budovy, úřad, škola, nákupní středisko, bytový dům, která nás bude chránit. Uzavřeme se nejlépe v místnosti, která je na odvrácené straně od havárie a můžeme-li výše nad klesající mlhou a dýmem. Většina nebezpečných látek je těžší než vzduch a stoupající těkavé látky již nemají účinnou koncentraci. Vypneme ventilaci. Utěsníme okna, dveře, větrací otvory a podobně. Lepící izolační páskou, prostěradly, kusy látky. Zachováme klid a rozvahu. Zbytečně nepobíháme a nenamáháme se. Při námaze se zvyšuje objem vdechovaného vzduchu a tím pádem i množství případné vdechnuté nebezpečné látky. V případě možnosti pomáháme ostatním k ukrytí, zejména malým dětem a starým osobám. Posloucháme rozhlas, televizi či místní hlášení o situaci a řídíme se pokyny. Připravíme si prostředky improvizované ochrany a jsme-li doma, tak evakuační zavazadlo pro případ evakuace. Máme-li potíže, použijeme improvizovanou ochranu a provádíme částečně dekontaminaci. Budovu opustíme jen na pokyn záchranářů, v případě evakuace dodržujeme zásady pro opuštění bytu, domu.